poznámky. Jedna je jízlivá. Za vaší stranou sedí v Euromu parlamentu nějaký soudruh Valber a je nějaké hodnocení europoslanců na internetu a on je postudou vaší strany, neboť je 20. hodnocen. Z těch 730 v aktivitě. No vidíte, a dokonce ten mechanismus stranický je takový, že kolega Valber se teďka nedávno stal předsedou poslaneckého klubu a já si tím nevydělám na to nic. A my máme názor ten, že všichni zástupci, když zklamou a nekonají, tak by měli být odvolatelní. To je jedna taková moje, řekl jsem jízlivá, ale faktická poznámka. A ze života. Vy jste tady řekl, že nezávislí ovládají celou obec, ale ono je tomu tak v celém státě, že nezávislí i komunální volby s přehledem vyhrávají. A to je potvrzením našeho názoru. Vemte si to, že ty nezávislí si musí schánět podpisy. To je prostě pro ty lidi ponižující obcházet a schánět si ty podpisy. Daleko úplně jednodušší je, aby se ty lidi postavili a řekli, ano, já tuto obec povedu. Postaví se tady 20 lidí a ty lidi si z nich přímo vyberou. Kdo má nejvíc hlasů, je starosta. Je to úplně primitivní, jednoduchý systém a nemusí být omezovaný těma všelijakýma manipulativníma věcma, schánět podpisy, několik stran kandiduje. Ty vesnici nemusí kandidovat 8 stran, tam stačí v podstatě, že se postaví jenom těch 30 lidí před těch 1000 obyvatel a těch 1000 obyvatel si rozhodně vybere nejlepšího starostu. A nemusí tam budou volit všichni, tak určitě. Jo. Jenom dvě poznámky k tomuhle tomu, jo. Nezlobte se, ale nosím. Co se týká toho Richarda, víte co, on by tady možná byl, on by možná byl jeden z lidí, který by si sem troufl mezi vás jít. Jakože celá řada lidí, ne. A jestliže je hodnocený negativně, víte co, je potřeba se podívat zase na to, co je součástí toho hodnocení, proč je hodnocený negativně, jestli má málo zpráv. Je potřeba se podívat, zase byste museli jít do detailu, v jakým je výboru, jestli ty zprávy vůbec dostává, jestli má možnost. A co já uznám, mám k Richardovi spoustu výhrad, někdy se třeba i hádáme, na druhou stranu mám můžu říct jednu věc, on nikdy, když je odborář, možná, že byl v komunistické straně, já nevím, jo. V každém případě vím, že v sociální sféře, kde on pracuje, tak se, ať je to jak chce, vždycky lidí dostává. Jo, možná, že můžete z historie vytýkat, co chcete, já bych mu celou řadu věcí osobních taky možná vytknul, ale jednu věc prostě mu nikdo vzít nemůže. Vždycky se zabýval tím, aby to jeho rozhodování nepoškozovalo lidi. To se třeba o kolegách z ODS říct nedá, takže tolik jako k Richardovi. A co se týká těch hodnocení, no samozřejmě v některých víte co, ani já bych neuměl úplně dobře, a to jsem z toho, to tam sedím, neuměl bych, kdybych měl seřadit žebříček užitečnosti, nevím, jaký bych našel kritéria, aby to bylo přesný. Co se týká té poslední věci, co jste říkal o těch volbách, určitě. Já s váma strašně moc souhlasím, ale teď mě řeknete, že jsem hrozný barchan na demokratický. Ještě radši bych s váma souhlasil, kdyby byla volební povinnost pro mě za místa. Aha. Udělejme volební povinnost, a pak jsme tady. Já podepíšu 80% těch věcí, o kterých mluvíte, když říkáte o přímé demokracii. Zabraňme tomu, aby prostě se mi tam vyskytlo šest nějakých, nezlobte se, teď řeknu nějaké hrozné slovo, buď lakomců nebo náckou, strhnou mi těch pár lidí, kteří na té obci chodí hlasovat. Jako v obci, kde já žiju, když jde já mám rodina hlasovat, tak to je 3% volební účasti. Jako. Ale pojďme zavést volební povinnost. No. Ano. Přesně. A bude to paráda. Já jsem úplně nadšený a to je věc, kterou podepíšu stokrát a velmi rád mi vyvinu. Volební znamenice 1920. Jo, je to přesně tak. Je to historicky, dokonce v první republice to historicky existovalo, pak se to zrušilo. Pojďme zavést volební povinnost, dovedu si docela dobře představit i nějakou motivační strukturu. Slevu na daně, budeš volit, prostě máš
nějakou zvrhu na daní, že jo, finančně, anebo naopak máš daní u sankce. Proč? To je posvácení. Každý občan má občanskou povinnost na mě ústavy. Proč já bych uznal, že to měl dávat nějaký... OK, tak ne, když jsem chtěl vytvořit motivační strukturu, hned jsem po zásluze dostal přes hubu. Okay. A tak to pojďme zavést tam, že to vymáhá pozici. Nemyslím si, že to je korupce, pane kolego, ale to je jedno, jako já dělám korupce, pane. Ne, může to být obráceně, tak jak jste to říkal, nebudeš volit, budeš pocit, že to dají potrestat. Takže, to je motivace, ale pan Mareš se vás vlastně. Vážení, já bych vám trochu chtěl promluvit do srdíčka. My jsme jedna skupina, která zastává jakýsi názor, i když není úplně jednotné, pan poslanec víceméně představuje trošku jiný obraz světa. Ne. Ale moment, ale k tomu, aby my jsme se porozuměli, musíme jít do diskuze. My nemůžeme to vyhrotit do těchto konfrontačních linií, protože my vlastně se dostáváme do stavu, že jedna skupina jakoby útočí na druhou a druhá na první. Takže my musíme, aby jsme z toho měli užitek na té i na druhé straně, já bych vás všech na všechny apeloval, aby jsme nešli do těch situací, kdy to bude vrcholit konfrontací, kdy jeden na té nebo na té druhé straně, byť ta druhá strana je tady zastoupena pouze jedním členem, se musel de facto bránit. My i z naší strany, i z jeho strany dochází jakoby k obraně. To není ale diskuze, to není už vůbec rodná diskuze. Ale k tomu, aby jsme vůbec našli nějaký základy, se musíme vrátit k úplným základům a říct si vlastně, kde my se vlastně rozcházíme. Co vlastně způsobilo to, že náš proud je nějak jinak a jeho proud taky. Oba dva ty proudy, aspoň se domnívám, se shodneme na tom, že chceme zastupitelskou demokracii. Tady myslím, že není rozdíl. Rozdíl je pouze v tom, že každý z nás, každý ten proud, to charakterizuje nebo vnímá poněkud jinak. A to je ten kámen v úrazu. Jestliže se my tyhle ty věci vyjasníme mezi sebou, tak můžeme vést i dokonce plodnou diskuzi, ať už tím nebo oním způsobem. My, dejme tomu, já teď řeknu, jako, že jste náš nepřítel, to není úplně jako pravda, ale jste náš oponent a ten oponent nám může nějakým způsobem obohatit na naše věci, protože ne ten, kdo mě chválí, ale ten, kdo mě kritizuje, může přinést obohacení toho, co já chci. Já jsem zástupce skutečné demokracie, já bych mohl tady snést 101 důkazů o tom, jít do konfrontace tady s panem poslancem, ale má to smysl? Ne, protože vlastně se dostanu do střetu, do boje a on mi nemůže nic kladného dát, protože bude boj. Zkusme to udělat jinak, zkusme se skutečně pobavit, ať už spolu souhlasíme nebo nesouhlasíme, i on, i my. Nakonec se dostaneme nějaké informace, o kterých můžeme přemýšlet. Takže kde my vlastně docházíme k rozporu. Je to skutečně zastupitelská demokracie, co u nás vládne. My oba dva ty proudy ji nazýváme tak. Ale zastupitelská demokracie znamená zastoupení lidí. Oni, tento proud, předpokládá zastoupení pomocí politických stran, nebo pokud by nebyly politické strany, tak pomocí kandidátů, jako je to, dejme tomu, v Senátu. Oni si vůbec neumí představit, a to je ten rozdíl mezi námi, že by tam šli skuteční lidé. Já budu chtít, aby kandidoval tady Vladimír, ano, a já ho nemůžu dostat za kandidáta, protože i on není schopen tu kandidátku mít. Ale nabídnou mi kandidáty. Ty kandidáty mezi nima já si můžu nebo nemusím vybrat.
to, že to není příliš přijatelný pro lidi, znamená to, že jejich účast ve volbách není 100%. Tady je nějaká opozice, někdo jí vyjadřuje víc, někdo míň, někdo má tendenci pouze k základním volbám, míním jako parlamentní volby, senátní a jiné volby mají propadající účast. Tedy ty lidé cítí, že ty lidi, kteří kandidují, nejsou jejich zástupci. My tvrdíme to, že chceme skutečné zástupce. To znamená, pro vás, pane poslanče, je to asi tak, že dejme tomu skupina lidí, kteří jsou, dejme tomu rybáři, nebo šachisty, nebo to je jedno, by chtěli, aby je zastupoval jeden z nich, to znamená šachista, rybář, nebo kdokoliv jinak, a nechtějí, aby tam přišel kandidát zvenčí, který je bude zastupovat. To je ten náš rozdíl, ten nejzákladnější, největší rozdíl, v němž my si nenacházíme společnou řeč. Takže pro nás zastupitelská demokracie je tak, jak je to formulováno v ústavě. Máme možnost si zvolit své, tedy lidové kandidáty. Tomu tak není, protože strany nám vnucují nebo podsouvají i jejich kandidáty. To je náš odpor, to je naše přepnutí se proti té moci, která se nám nelíbí. Samozřejmě ten náš kandidát i váš kandidát, nebo máš jako ne osobně, ale mám na mysli strany, se může dopouštět chyb. Ano, může, jsme jenom lidé. Takže ten náš kandidát, máme ty pojistky, je odvolatelný. Je cestopající odpovědností víc trestně odpovědný. To znamená, ten kandidát dostane se do funkce, bude daleko víc trestaný než Franta Pepík, tamhle velký dlouhý, který provede toto, které může být jenom napomenuté. Ale máme ještě další a další pojistky. Máme pojistky v tom, aby se do parlamentu a vyšších stupňů dostali skutečně odpovědní lidé, kteří nebudou brát úplatky ne proto, že by mohli, nemohli, nebo tohle z toho. To je vždycky, jakmile si něco nesmí, tak se to vždycky vejde a v Česku obzráž. Takže my musíme nastolit systém, který se bude hlídat sám sebe. Tak jako to bylo v minulosti. Takže já bych teď poprosil, aby všichni, kteří budou mluvit po mně, se pokusili dát ten tón v tom, aby jsme našli obohacení vzájemně, aby jsme se nešli do konfrontace. A vás, pane poslanče, bych poprosil o to, abyste pochopil, že my považujeme trošku jinak. Naši zástupci jsou zástupci, kteří se zvolí skutečně lidi z toho skutečně z té vesnice a bude to jeden z lidí, kteří bude v té vesnice a dopředu nebude vědět, že je kandidát. Tak považujeme my. Jestli je to ve vašich očích dobře nebo špatně, to teď ponechme stranou. Já chci jenom, abyste pochopil, jak my uvažujeme. Já děkuji za pozornost. To je strašně asi dobrý a zajímavý příspěvek a nastavují dvě otázky. Jedna ta otázka je, kdo je ten nepřítel. No, jestli jsou to ty prachy, které všemu dneska vládnou a které deformují tu politiku a deformují ji na všech úrovních od komunální až po státní přes krajskou. Ty peníze, které tomu nakonec vládnou a ty logistické skupiny, které je generují. No, druhá otázka směřuje k pan kolega odešel, jsem se těšil na to. Ta směřuje k těm lidovým kandidátům. Jo, určitě. Jediná pak zůstává otázka, proč to ty lidi budou dělat. No. Co bude ta motivace? Přece musí mít nějakou motivaci. Jo? A ta motivace bude potom generovat nějaké jejich chování. Já pro Boha neanticipuju, neříkám, že to je tak nebo tak. Já neříkám, že ten stávající systém je špatný. Tenhle může být lepší, zdokonalejší. Na druhou stranu, jestli jsme se bavili o zahrádkářích a podobně, už jsem to taky zažil, že kandidovali zahrádkáři a vím, jaký zájmy to lidi hájili. Jo? Velice úzký partikulární zájmy jedné skupiny. A není to špatně, pokud prostě nevytvoří, prosím pěkně, když tam jsou zastupení v tom zastupitelstvu, tak je to prým. Ale běda, když ho vládnou,
Jeden, když ho volám, kdo potom hájí ten obecný, objektivní zájem. A mezi námi ten obecný, objektivní zájem nemusí být vždycky úplně ve 100% souhladu s nějakou majoritou, s nějakou většinou. Když jsi se opravoval v nějakém městě kanalizace, to bylo nezbytně nutné, protože to bylo lázeňské město a ta kanalizace už byla tak rozbitá, že poškozovalo podzemní vody. Mělo to jenom negativní odezvu, prostě protože bylo rok rozkopané město. Švýcaři se učejí přímou demokracii 70 let. Tak. Čili my, když bychom měli na krásně od zítřka měli, tak určitě budeme chybovat. Já bych dal slovo začnulegovi Lentovi. Vážení, prosím vás, technická poznámka. Tak ať se nikam nedostanete, korupte svoje ega a ty vaše komentáře, prosím, trochu skrojte. To je teda, neplatí tady na úroku slance, takže prosím vás, abychom se dostali, aby se všichni dostali ke slovu. Děkuji. Já bych teda mikrofon. Pane poslanče, dovolte, abych se nám představil. Zastupuji Českomoravskou národní demokracii a především Národní listy jako vy, občan, na tomto setkání. To znamená, že podporuji princip přímé demokracie. A to v souladu s historií našich historických stran. Budete se možná divit. My jsme totiž byli společně u zrodu Československé republiky. Dokonce tam existovalo osobní přátelství v domácím odboji mezi Františkem Soukupem a doktorem Kramářem a Alojzem Rašínem. Kterou jste i vy podporovali ve funkci ministra, nejlepšího ministra financí všech roků. Ale přestanu s historickým exkurzem, protože ten historický exkurs nepochopil jeden z vašich představitelů, a za to vy nemůžete. Především inženýr Miloš Zeman, pak Paroubek a po něm bohužel i pan Sobotka. Čili výběr vašich představitelů, krom Františka Soukupa a Bohumila Laušmana, který zahynul díky komunistům, byl katastrofální. Od Firlingera až po současné představitele, kteří vám nedělají čest. Jedině, co bych ohodnotil kladně, se kterým jsem se setkal, byl doktor Jiří Horák. Nicméně, ani vy jste nám za vaší vlády nepřispěli k tomu, abychom mohli očistit politické strany. To je v podstatě ani jeden z vašich premiérů nereagoval na naše výzvy, abyste nám tak něco vrátili, když jsme vám 20. prosince 1920 zachránili výrobky. Tolik historie. Bohužel, nastolený politický systém roku 1989, za to nemůžete, já vás pokládám za slušného člověka, jako třeba za Karla Šmíchala, který mluvil o pravé palevé ramenu a říkal, že ODS je svinstvo. A říká Honzo, ODS je svinstvo. Znáte určitě Karla, výborně. Takže i mezi námi slušní lidé a bohužel v 23 leté historii jsem se musel vypořádávat se špatnými lidmi, já. Bez diskuze, ale teď k věci. Je budoucnost. A bohužel politické strany po roce 1989 neprokázaly národu tu službu jako politické strany za prvé republiky. To za prvé. Za druhé zprofanovali před národem tuto politiku a já se stydím za ty politické strany, které to dokopaly do takovýchhle konců, do takovýchhle znechucení z politiků a vlastně politika něco jako pro občana řadového, něco jako odporného.
Vy se s tím setkáváte na veškeré úrovni, kterou jste, ale nepochopí o tom, že v jakékoliv skupině organizovaných občanů, ať to nazveme jakkoliv, ať je to občanské družení, cokoliv na světě, vždy budou existovat slušní lidé, chameleoni, čili gavíte tak vážně. A dále takzvaní lidé, kteří si chtějí nahrávat prostřednictvím té funkce, kterou zastávají. Když jste toho příkladem, jsem přesvědčený a znám hodně sociálních demokratů, znám i Janičku Wolfovou, ta se vejde na tři křesla, ale pokládal jsem ji za velmi slušnou paní. Ale i jiné lidi od vás z jiných těch, a proto vám pokládám otázku, není na čase, a my to děláme teď, si zanést před svým vlastním právem, protože já pochybuji, že ještě se někdy dostanu do parlamentu, když jsem se mohl dostat třikrát. Čili přímou demokracii jsme podporovali už v roce 1990, koalice na 92. Zastávali jsme je společně v petičním výboru za Hnovu Československa. Tenhle názor, vzpomínám si na vaše kvalitní lidi, ale bohužel jejich málo politických stranách, velmi málo. A bude to asi tak, čili v podstatě hledejme slušné lidi napříč to, tímto národem a dejme jim důvěru. Slušní lidé, to si souhlasím. To ušetří čas, že nemusím odpovědět. Ano, já jsem to tady konec konců řekl, možná, že jsem použil blbý slovo, že jsem řekl, že by si měli partaje udělat revoluci, nebo je za ně udělali jedinu, tak vy říkáte za mnou před vlastním Prahem. Prostě jako ano, že samozřejmě, že ta propast mezi stranickou politikou a lidma se zvětšila. Znova nastavuju tu otázku, nevím, jestli jste se jí zabývali, co je na vině, jestli je to jenom pouze ta arogance lidí a nezodpovědnost lidí v politice, anebo jestli je to prostě to, co je zkazilo, jestli jsou to ty peníze, jestli jsou to ty lobbystické skupiny, ten, kdo prostě rve ty peníze z těch lidí, to je jedna věc. A co se týká té vaší otázky, tak jak byla v závěru toho projektu položena, ano, máte samozřejmě pravdu. No to tak je prostě. Pata, jestli musí nějakým způsobem zamest, nebo jim zamete, nebo s nima zamete někdo jiný, to přeci proboha já nepopírám. A řekl jsem to tady už v začátku, a tady pan kolega, který teďka tady není mě setřel a řekl, že jsou to keci, že jsme na to měli, že možná to měli politický partaj 23 let, no to taky je pravda. Proboha měli, to tak je prostě, no a nestalo se to, tak teď buď ještě je na to čas a ty partaje to udělají a poběží nějaká forma, anebo není, nebo prostě to udělá někdo jiný, uděláte to vy nebo kdokoliv další, že to samozřejmě tak je. Já přeci neanticipuju žádný z těch vývojů, jo? Diskutujeme, tak říká nějaký svůj názor, může se zdát prostě špatný, nebo se může zdát něčem dobrý, každý je formovaný nějakýma zkušenostmi. Tečka, a souhlasím s tím, co říkáte. Nic v tuhle chvíli k tomu jiného nebo. Já vidím, že